Let's welcome on the first team. They're back once again. They may have lost out on the first game, but they're going to give it a try, and they've got to place it against the ladies. It's the PogChamp boys. A lot of explosives, did a ton of work in those positions. I'd imagine here it's going to be a different... Don't break those. Those are expensive, man. Don't break them. It comes out of our paycheck. I think for PogChamp boys, they need to figure out what's going on, because when three of them were grouped, I don't know what these hand motions are. I think he's just trolling us. But no, like the grouping there, they actually did, where they had three people sticking together and the Hunter Mine came through and just absolutely decimated them. Now, you guys in the crowd, I got one question for you. You want me to, right now for me, cheer for which team you think is going to win. So if you think it's going to be the PogChamp boys, give me a loud roar now. Ooh. Ooh. Okay. What about if you think it's going to be the ROG females? A tough opponent here. I thought their coach doing it. All right. You know, I find it hilarious, too, because, like, the entire crowd didn't root for them. Ethane makes the quick run. He's got himself into a pretty safe corridor, too. It's not looking like he'll have much in the way of interference being run his way, but all that's really going to serve to do, unless we see the player from ROG Female getting picked off along the way. Oh, but there we go, actually. There's the drop flag. It's returned, sent the other way. That opens up an opportunity now for the PogChamp boys to try and put their own point out of the board now. I don't know if anyone's even close enough to stop this. D-Thane's going to come in. He's going to look to slam down the flag and tie things up at one apiece, and there you go. PogChamp boys have gone on the board, and more importantly, got their first flag capture over the course of two games. We saw in our previous matchup, specifically from Ikenik, some really good sniping, just knocking out key players. Some guys having fun, it looks like. At least they're having a good time. Yeah, definitely. He kind of stays out of the fight. What are they doing with those? I don't know. I don't sure know, not how those. Oh. I'm pretty sure those phones are not able to call, and they're making this up. I'm just, you know, I feel like that's a thunderstick, and that's actually not meant for phone calls, but, you know. I could be wrong. It's just a really long antenna. Yeah. It's one of the older phones, you know. But that doesn't matter at all, because what we're talking about now, yeah, don't shake your head. That wasn't supposed to be funny. We're going into our second map here between these two teams. There was no communication in... Hey, kámo, naše komunikace byla taková, že buď někdo furt křičel, že neví, co má dělat, že jsme vůbec nevěděli, co máme dělat, a pak jsem dostal nápad já, že jsme něco hráli, prostě bylo uprostřed kola a na jednou chvíli jsme byli ticho a já říkám, dobrý den, tady Skype support, co pro vás mohu udělat? Někdo z druhé strany asi od vlády se ozvalo něco jako, dobrý den, já tak trošku prohrávám tady tu hru, co mám dělat. Úplně taky, proto jsme se furt smáli, protože jsme dělali pičoviny, že jo, prostě. It's just a little bit of, you need a little bit of time, so when you are sitting on toilet, one game is... all you need, right? So, yeah, I would recommend it. It's fun, it's fast-paced, it's good, and it's actually really fun to play. A já jsem chtěl říct, že to je super jako hra, vole, že prostě můžeš si jako zahrát na záchodě, pak to vyznělo, jak kdybych řekl, že je to hra na záchod. Já jsem chtěl říct, you need only a little bit of... You need only a little bit of time for a game. Musíte se dívat velmi pozorně, jinak to vašemu zraku uteče. So, please welcome onto the stage and a big round of applause for our third place team. It's the PogChamp boys! Už vidíte něco zvláštního? They will walk away with some lovely medals at the first ever tournament here for Shadow Gun War Games. I'm sure there'll be plenty of you at home as well, wanting to be in their situation, coming up at the future tournaments. Oh, we nearly missed a member. There he goes. And I know, out of nowhere, One more time, guys, a big round of applause for the PogChamp boys. Najednou kamera. A Damča tam byl. A vy se asi ptáte, proč to takhle bylo, že? Hej, Annie, moje velmi dobrá kamarádka,
švédská streamerka, tak streamovala Fortnite stream, jo? Pokud se zde podíváte, když se budete dívat velmi, velmi pozorně, uvidíte něco zajímavého. Yeah, he's there. They made it. Hi. Welcome. Who's that? Kdo je ten kurva sexy kluk, ty vole? Já se sem pak ještě vrátím, ale musíme se vrátit trošku zpátky. Hele, já vám to popíšu, jo. Domluvili jsme se s Annie, že se sejdem. Já jsem jí napsal, hey Annie, can I visit you on Fortnite? A Annie jako, jo, můžeš za mnou přijít, normálně řekni, že jdeš za mnou, oni tě pustí, prostě přijď. Tak říkám, OK. Nyní se musíme podívat na ten obrázek. Já jsem se nacházel v hale 9. Tady. Annie se nacházela v hale 8. To je, co by kamenem dohodil, že? Představte si, že tady na téhle cestě je tak 1500 lidí. A to si nedělám prdel. 1500 lidí tady na té cestě. Normálně jsme se domluvili, jakože se za ní stavím. Píšu Annie, hej, můžu tě vizitnout u Fortniteu? A ona mi píše, jo, můžeš mě vizitnout u Fortniteu? Tak říkám, super. Tak říkám klukům, hej kluci, kdyby něco, jak budu na telefonu a jenom skočím tady do osmičky za Annie, prostě se s ním pozdravit a tak. A oni jako, jo. Píču, já jsem tam plaval přes ty lidi. Hej borci, týpek, já se snažím týpkovi uhnout z cesty, co tam jede na vozíčku, jo? Frajer jede na vozíčku, já se mu snažím uhnout z cesty, on mi přejede vozíčkem nohu, já se na něj podívám a on udělá deal with it. Helpe, co je, vole? Čo bych tě zkumaj kopnul? Či to ty nemůžeš? A takový, no má fakt na férovku prostě nějaký frajer přejel nohu, vole, no má nějaký headswing, deal with it. A už si to roll in, vole, zase dál, ne? A to není všechno, vole, protože já jsem tam bloudil jak čurák, já jsem nemohl ten Fortnite najít. Já si prostě říkám, Fortnite, pičo, musí být to největší, co je, vole, na celém Gamescomu, tak jak je možný, že to nemůžu najít, jo? Je tam nějaký dítě, nějaký mladý kluk a má na sobě tričko Fortnite. A já si říkám, super, týpek má tričko Fortnite, vole. Přijdu k němu a řeknu, hey, do you know the way for Fortnite? A týpek, yeah, good meme. A odejde. A jope. Tak seš pičus, vole. A to je přesně ono. To je ten důvod, proč tady proběhlo kouzlo. Protože, když se podíváte tady do chatu, tak já jsem tady Annie napsal I have to go back to Asus. Když probíhalo tady tohleto, to předávání cen, kdy kluci byli na stage, tak to jsem se nacházel asi někde tady. A teďka já dobíhám k backstage tý stage, ne? A jenom vcházím dovnitř a najednou slyším prostě ze stage The Pog Champ Boys! A já pojelo píče, tak jsem rychle vběhl dovnitř, teďka tam nějaká režisérka, taky vole odhodím na stranu, sundám si tam přední tričko, teďka ta už se začne svlíkat taky a říkám ne, to nemyslím, rychle na sebe hodím dres a běžím na stage, abych dostal medaily, abych tam byl, že jo. Takže to byl ten důvod, proč jsem přišel pozdě. A napsal jsem Annie, hej, jdu tam znova, prostě druhej pokus, že jo, teď už mám víc času, teď už vím, kde je Fortnite a tak dále. No tak se samozřejmě probíjím přes ty lidi, vole, jedna babička dostane loket, vole, malý dítě loket, vole, abych se tam dostal prostě v pohodě. Přijdu k Annie a teďka si říkám, ty vole, kudy se tam kurva jde, tak to začnu obcházet ten Fortnite vypadal brutálně, ty jo. A jsou tam takový speciální dvojdveře a před nima stojí asi třeba, já nevím, 78 sekuritáků, prostě taková řada vyskládaných týpků. A já říkám, tak co, piču, mám tady cedulku SL Player, vole, mám Twitch pásek, že jsem streamer tady od Twitche, tam prostě naletím, řeknu mi, hej, voda, vole, dej mi in, let me in, I'm going to any, vole, chillin'. Přišel jsem tam a začal jsem jim vysvětlovat, prostě, hele, nahoře streamuje moje kamarádka Annie, je to taky streamerka, já jsem taky streamer, SL hráč, já jsem jim řekl, že hraju za SL, kdyby věděli, že hraju mobilní hru, tak to asi nemá takový efekt. A říkám prostě, chci jenom navštívit, ona mi říkala, že to není v problém. A frajer, vole, takhle vytáhnul takovej list, takhle udělal, jak taky ti tipci ze starověku. A říká, are you on the list? A já říkám, I'm not on the list, prostě jenom chci navštívit svoji kamarádku. A ona jako, sorry, ale nemůžeme ti tam pustit, protože pokud jako nejseš na listu, tak ti prostě nemůžeme pustit dovnitř, ne? Tak jsme se seznámili a typik, že to zkusí jako nějak se mnou, tak jsme šli na jinou přepážku za holkou. A já jí říkám úplně to samý, ne? Jakože, hele, já jsem streamer, taky hraju prostě Fortnite, miluju Fortnite, láska, je to nejlepší hra, pustíte mě prosím nahoru za Annie. A ona jako, hele, seš na listu, a já říkám, nejsem na listu, prostě sorry, ale nejsem, jenom prostě jí chci navštívit. A ona jakože, sorry, pokud nejseš na papíře, tak tě tam prostě nemůžu pustit. Najednou out of nowhere, tak se vynořil kámo, já nevím, Dwayne Johnson, The Rock. Já nevím, kdo to je, ale týpek, jak já jsem měl na sobě takhle jednu tu vysačku player, tak frajer jich měl na sobě třeba 47 těch vysaček, jo.
Prostě normálně asi 58 visaček, potetovaný celý, vypadal jak Dwayne Johnson. A úplně tak přišel k tomu stolu a viděl, že tam něco řeším a úplně... What's the problem? A já úplně, no dobrý, tak teď mě ještě zmlátíte nějaký vole, vyhazovač epiku. Tak jsem mu jako vysvětlil, že mám nahoře kamarádku streamerku a že jsem ji chtěl jít navštívit, jenom že jsme se jako domluvili, že se za ní stavím a že jsem taky streamer, taky hráč a typek, yeah, no problem, I'll take you there. Frér mě provedl, jakože tam normálně můžu jít, že mě tam vemene. Frér mě provedl asi přes dalších 6 dveří, teďka tam byli různě ty tanečníci Fortniteu, co se tam převlíkali, streameři kámo, který mají tak já nevím, 500 000 měsíčně streamováním, samý tam nějaký cosplayeři nejvíc vymakaný a pak já, že jo, já ve svém vole Adidas tričku, svojí brašničku Under Armour si tam tak jako cupitám mezi něma. Pak zaúřadoval Damča Dantu. I'm good, yeah, I'm having fun playing Fortnite. You play Fortnite, right? You don't? No, I hate that game. Really? You hate it? Why? Kámo, potom, co mě provedou 800 security cestama, tak já na oficiálním Fortnite streamu, oficiální Fortnite streamerky, řeknu, do you play Fortnite? Nah, I hate Fortnite. A nejlepší bylo, to ještě nekončí, borci. Domluvil jsem se s Annie, že ona už si ukončí stream sama a já půjdu ven a prostě počkám na ní venku, jakoby v té kvótě VIP. Tak jsem vyšel ven, teďka dokážete si představit, jak jsem tak jakoby vyšel ven z těch dveří po tom, co jsem řekl, že nemám rád Fortnite. Úplně takhle byly ty dveře a dám čo. Opatrně, vole, jsem vyšel, vole, z těch dveří, úplně jako jestli tam na mě už někdo nečeká, se zbraněma připravený. Vyšel jsem ven a jenom jsem se tam tak jako opřel a že prostě budu chillovat. Najednou ke mně jde nějaký týpek, který má na sobě tričko Fortnite a má na sobě nějakou cedulku jako Fortnite producer nebo něco jako jim. A jo, okej, jak teďka umřu. Teďka já tam stojím, nebezpečná zóna pro mě, danger zone jako hovado, stojím tam. A frér, you play Fortnite also, right? A já úplně, yeah. A on úplně, what's your favorite place to jump on? A já úplně, vole, ten, který vole pustil Fortnite asi jednou na půl hodiny. Úplně, jako záleží podle toho, na co mám zrovna chuť. Jestli chci jako hodně lootit a zabíjet, nebo jestli si chci dát nějakou víc chill hru. A týpek, yeah, that's clever. And your favorite gun? A já úplně, co se na něj podívala? Já jsem dobrý se vším. A on úplně se začal smát. Yeah. Úplně nejvíc jsem z toho vybruslil, jak největší pán. A pak se mě zeptal ještě, jakože co si myslím o tom, jak se ta hra jako updateuje. Jakože, jaký jsou updaty na tu hru a jestli to je dobrý. A já úplně jako, jo, jako myslím, jako jde vidět, že se na tom pracuje a ne každý update je prostě vždycky dobrý, že jo, prostě občas se to jako zkazí, ale ne každý update je dobrý, ale jako jde vidět, že se na tom pracuje, Epic Games odvádí dobrou práci, doufám, že se jim bude dařit i dál, úplně kábo, normálně přísahám bohu, že já jsem se ho pak zeptal, jestli si můžu jít pro pití, jako i přesto, že tam jako nemám být, nebo to, on jako, že jo, že klidně, že ať si dám drink, tak jsem si tam dal nějaký drink teďka, já přijdu k té přepážce a oni tam měli prostě ledovou tříšť, modrou a červenou a přijdu tam a úplně říkám hi a holka na mě, hi, do you want health or do you want shield? A úplně, jako, můžete mi říct, jak to chutná? A ona, this is blueberry, this is strawberry. A já říkám, ok, give me blueberry. A úplně, tak jsem jako tak jako otancoval od toho baru, vole, jako Ježíši Kriste. A najednou ten týpek, co se kterým jsem si povídal, v tom Fortnite producer, tak na mě takhle mávnul, zavolal si mě k sobě a já říkám, ajaj, teďka se zjistilo, co jsem řekl, nebo něco jako jo. Typek si mě zavolal k sobě a říká mi, no kapa. Jako, hey D, come here again please. Já jsem tam přišel a týpek, asi pravděpodobně tak asi neví, jako spolu nespolupracujeme vlastně. Chtěl bych ti nabídnout nějakou spolupráci s Epic Games. Jakože, že by si hrál prostě Fortnite pod námi, že by si za to mohl něco mít. Tady máš vizitku. Já si normálně fakt nedělám prdel, borci. Normálně na ferovku, takže si to jenom zrekapitulujeme, jo. Já jsem se dostal do VIP Fortnite zóny, i když jsem tam absolutně neměl co dělat, přestože nějaký Dwayne Johnson mě tam pustil. Potom jsem na oficiálním streamu Fortnite u Annie, u oficiální streamerky podporovaný Epic Games na Fortnite, řekl, že nenávidím Fortnite. Potom jsem nějakýmu pracovníkovi Epic Games totálně lhal o tom, že tu hru hraju, kam padám z letadla, jakou zbraň mám rád a co si myslím o updatech. Pak jsem jim ještě, vole, si dal blueberry tříšť a pak mi týpek nabídne spolupráci s Epic Games.